Opakování, sčítání a odčítání, strana 3, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou větší než 60, tuto informaci si dám do kroužku, abych na ní potom nezapomněl. Vypočítejte příklady, vypadají velice lehce, ale pozor, jsou zde nějaké jednotky. Tak nejdříve k těm jednotkám. Toto jsou. Kilogramy, a tady u toho učítání vidím gramy. Kde my jsme se potkali s kilogramy a s gramy? Už vím, u zjišťování hmotnosti, uvážení, když jsme zjišťovali, co je jak těžké, jakou to má hmotnost. Tak teďka můžeme počítat, ale pozor, když počítáme kilogramy, ve výsledku ty kilogramy nebo tady ty gramy nesmíme zapomenout dopsat. I při čtení příkladu je musíme číst. 40 kg plus 6 kg rovná se 46 a pozor kilogramů. 20 kg plus 7 kg rovná se 27 kilogramů. Ukázka sloupečku A, něco ze sloupečku B. 33 gramy minus 3 gramy rovná se 30 gramů, 87 gramů minus 7 gramů rovná se 80 gramů. Zase ukázka druhého sloupečku. A ještě, že jsem si to tady zakrouškoval. Větší než 60. No, tady nic, a tady. Takhle. 80. Podíváme se v rychlosti na řešení. Tady to máme. Ty naše čtyři příklady. Dobře, vy se pustíte i do těch ostatních příkladů, které budete mít stoprocentně taky dobře. Ale pozor, nezapomeňte tam dopisovat ve výsledku ty jednotky, jinak je to taky chyba.